Počkaj, ale my sa ešte musíme dostať ako domov. Nechoď, nechoď ke mne. Adam, čiže sa 83. To bude krátky stream, toto bude veľmi krátky stream. Ja fakt nechtiel, fakt sa nechtiel. Toto bude krátky stream. Klasické. Proste slibuje, slibuje a furt nic, vole. To kam až vyletel? Tak to někdo klipně teče toto. Tak to tě nechápu, no. Tak ty si úplně... Tak ty si kretén. Tak ty si má... Normálně to neuvěřitelný. Au! Fakt sa to tak volá, alebo ukáž to? Family business. Aha, popičky. Popičky. No co teda mi rekol teď? No neviem, dáme čáru. Ty pič, vole, ja som čekal. To je príšte. Ale dobrá, ty vole. Ale výpadne jako když tohle jmenuju, ty vole, tak minimálně 90% ty a to se mnou dává ty kokos. Ty kámo, aby tam dostal něco na tom stole, ty vole. Ne, ty pičo, kamaráde, tak tohle to, to bude normálně. Takzvaně, sjížděl jsi někdy na černý sezdovce? Ne, ne, ne. No, tak to teď budeš poprvý. To jsou takový špahorky trošku už. Tak. Tak. Tak už víme, jak na to.